Já beru Abudamose, Eternale, vem toho. Lina Siris. Dál jsem Brainwash. Jutka. Babíc. No, soj. Berheim, to. Sice Ogi mi bude dávat armor debuff, tak všichni zbyl. Kde jsou? Já musí s něma, ne? Tam nejbu nesmíš. Vem s něma. Jo. Už jdou. Silence. Proč máme trochu healeroval, jak byste chceli. Do píči, nech se umřít po druhý. Dobrý. No, jak to fakt nevydýchá. No, To... to fakt na hovno, to jako zabijte ty healery, ne? Já nevím, jako... Neumíte nic, neumíte? Nebo? To jde blbě, no. Jo, musíme Disorder, nebo to jsou nějaký lamy. Jsme spolu na Vigilanta, nebo já nevím už. Tím, že by se nezachránil s čem. Myslím, že jste k hovnu úplně. No jo, nečekaj na nás, good job, good job. Já už jsou z mrtvýho Disorder, výborně. Brainwashe. Tady, no. Mohaky ne. Tady je uprostřed vás, má jeden dva brain. Jo. Jeden toho Brainwashe, ať ho zabijeme. To, ale teďka ještě šaman tam je vzadu. Toho šamana. Má healy buff, já jsem odkup. Dobře. Brainwashe. Udělal, ty vole, nooba. Jo, dám. Jsem zvedl toho šamíka. Dobrý, to bylo. Nahráváte Olafe? To pak bude dobré, jak bude vidět, jak Disorder pomřel ty vole během 3 sekund vždycky. Jdem s ním, ale. Ogi, kde seš? Úplně se vyhlásil, že jo? Jdem s něma, pojďte. Trouby.
Čau. Čau. Kam jdou? Kam jde ten debil? Where the hell? Please pug is better. Aurelia. Kde? Jsou za náma, že jo, bacha. Rainbow, už ne do něj. Že tam Fred napísal do scénárko chatu. Dobrý. Go play Mario. Šaman tady. Já jsem Rainbow šaman. Jo, titul How About the Apples. Co to je? Za zabití lidí, co hrajou na Macu. Prej. Tak to ti napíše, co to je, ne? U toho to nepíše. Dostaneš. Co to právě napsal. Hej, ty vole, ještě budu nadávat ty solderáci. Neuvěřitelný. Napiš jim, jak hej, ten Knight tady dává hold the line, ale když tu nikdo není, tak ten je hodně dobrý. Když půjdem s nima, oni zase vezmou, jak to postupně na ty kiky prohraješ. No. To necháme bez nás, no. Ostavíme nás v tradě asi, ne? Jo, a uvidíme, jak jim to půjde. Jinak Olaf a Fred nahýlali asi dvakrát tolik, než jejich jídleři. To je zdechnu. Takovou hovno. Nejdem tam s nima, cípnou. Jo. Dostávají čím. Aurelie pro jistotu zůstala tady s náma, že? Jako co by healovala svoji partu. Foltaje, co má být ten tvůj koment? Co tam mám? Co zajímavýho? Ujíčko Bradizard, druhý post. Jo, hnedka druhý post je special UI Bradizard. Je to nemůžu otvorit, to je fakt na hovno. Jdem tam, ne? Kek bere. Jo, vezmem kek, já ho vezmu. Jo, teď já jsem jenom tak jako k tomu přiběh, že jo. Jsem si uvědomil, že jsem sklíž, že vlastně to... Jdem. Už to jde. Teď nás Fokusem přejdou, šaman vole. Oberhej. Stagger. Jim dám. Oberhej. Abraham. Pejnoča. To je dobrý. Do píče. Já mám silenci. Hodím 4 vám pod mostem, měli byste to dostat. Brainwash jede. Pěkný ujíčko. Dává si to, že? A pojď se kolik má kilů za ten Aldor. Jo, Ale já píče. chcípnu ale bez volta, tyhle, píče. No, mě zakopli úplně na druhou stranu. Jsi fakt retardný. Nemám red. Ten byl dobrý, tyhle. Nějaký disorder mě asi resnul. Mám ten. Jedu Brainwash. Jdu ho najít. Jde. Tak přemýšlím, jestli brát tu kouli byl dobrý nápad. Nechci se tady s nima řešit. To je v píče, hoši. Třeba tě Aurelička resne. Ne, já se nespomnu. Druhý. Dobře. Ten by šel.
Tady nejsou jako ty hlavní damageři. Ne, tu ne. Bude možný res? Když tak? Olafe. Dík. Hnedka ti sundám to. Čo? Dobrý, já jsem si potom v pohodě. Nezabil si ten cat, tak já jsem držel strašně dlouho. Brain. Dobře jste držel, no. Brainwash. Odběh, že jo? Zabijem toho toho šamana, Zilota, tu 36. Oberheim. Ale já zabil toho Zilota. Jo, cvuku, až bude na forum Flame ohledně Disorderu, že jsme moc namachrovaní, tak se nediv, jo. To už to myslím není. Dobrý. Fred. Fred je dobře hodí. Mám nárok jednou za rok si je vyhlásit. No, máš častěji nárok. Že každý den. Jakoby, že ten Bright dal jenom po 30 000 víc a já jsem 31. Chápeš, že Olaf nahýloval skoro půl mega a ten její nahýloval 110 000. Jdem do nich, ne? Myslím, že tady Bere Magusa. ale ten píči do Strádu. Dám 4. Tak ale nechuďte moc daleko od toho místa, kde Olaf. Jestli ho tam bude vyndat. Já jdu tu Brainwash. Jdu ti asistnout. Nechci vzít toho šamana bez gildy, pak hnedka za ním. Ale Pojď toho hned. šamana, ten taky. Dobrý. Ale mám ti zničit tu sortku? Nechceš? Máš tam Eternal, no. Dobrý. Tak. Ovnet. Dobře. Já hogi dobře.